jsme se v poslední době nacházeli ve výsledkové krizi, nikoli v herní. Jsme odehráli vynikající 3 zápasy, které jsme soupeře přehráli, přestříleli. Ale efekt byl skoro nulový z těch zápasů. Takže jsme si řekli, že dneska se zaměříme na obranu, zaměříme se na eliminaci toho výborného útoku Kladna, což se nám dařilo v určitých fázích toho utkání, ne určitě ne v celém utkání, a v těch fázích, kdy se nám to nedařilo, nás podržel Dušan Salfický. Ale myslím si, že za tu bojovnost jsme si dneska ty body zasloužili. Hráči to odbojovali, což bylo dneska cíl, hrát do obrany a bojovat. Co se nám podařilo, jsme velmi rádi, že se nám podařilo získat 3 body. Se nebude mluvit lehce, já myslím, že jsme si to utkání prohráli sami pro naší nedůsledností v proměňování šancí, naší neochotou volit jednoduchou koncovku, a strašně jsem naštvaný, protože si myslím, že tímhle způsobem se budeme propadat v tabulce. A ze začátku jsme měli problém v obraně, že jsme dávali góly a dostávali moc gólů, tak teďka naopak jsme se zapracovali jsme na obraně, obrana je víceméně v pořádku, kromě toho dnešního zápasu samozřejmě, kdy jsme dostali 4 góly. Vlastně v závěru, kdy jsme hráli už vabank, ale proměňování šancí je ochota jít do brankového prostoru, vzít na sebe odpovědnost, dát určitý úsilí do té koncovky, tak to nám chybí. My chceme dávat góly do prázdní brány a to prostě v naší extralize padat nebudou. Takže já jsem hodně zklamaný, když si vemu za poslední 4 zápasy, jsme dali 4 góly. Když nepočítám v poslední vteřině gól v prodloužení, i s ním teda 5. Jo. A jako jestli s takovouhle produktivitou chceme budovat, tak si myslím, že jsme hodně naivní.